Tohle to je senzační. Ale ne, není to všechno. Cože? Tohle je cestovní vízum na 1 den. Aby mělo všechny náležitosti, tak na něm nesmí chybět podpis ředitele letiště. Dixon. Jasně. Dixon. Válka v moje země je konec. Jo, já vím. No, Filip. Je to zvláštní, že jo, Viktor? Každý čeká na jednu věc. Na jeden okamžik. Taky jsem se dnes dočkal. Vidíte tohle? Ten odznak znamená, že jsem se stal oblastním komisařem. A z toho plyne, že teď je moje moc nad letištěm absolutní.